stal si se nejlepším střelcem týmu v playout, v 6 zápasech si dal 7 gólů. Kde se to najednou v tobě vzalo? Já nevím, no. Vlastně je to práce celý lény, tak samozřejmě já tam většinou sbírám ty dorážky o ty prázdny, takže spíš jako odměna patří kluku, než mě. No. Jsi ti teda prospěla spolupráce s Ebím a s Patýzem, no respektive jak se ti hraje s Power Batterou v lajně? Tak tam je super, my se hodně vyhovíme, my to většinou Patýzem to nahodím, mu to vybojem, pak se někam najíždíme, no. Patý nás najde s těma super nahrávkama. Schováváš si nějaký goly taky do baráže? Já doufám, že jo, jo, by to nikam neutlo, ale a určitě si věřím, že jo, když budu hrát takhle, tak já tam určitě něco spadne. Máš před baráží obavy, nebo se spíš těšíš? Já se těším, protože nám týhle nám to klape a dostáváme se do šancí, střílíme, takže já se to naopak těším. Já si myslím, že dopředu předvádíme dobrý výkony v posledních zápasech a bylo tam pár chyb dozadu, no, který soupeř potrestal a možná jako bylo to pro nás těžký, samozřejmě, my hráli s mladým týmem a ty chyby, co jsme udělali, tak soupeř ho potrestal. To by osobně ale playout docela svědčí. Během sezóny jsi se prosadil více jenom jednou, jestli se dobře pamatuju, a teď už třikrát dokonce. Najednou se zprovodil na konci sezóny. No doufám, no, že to tak bude, ale tak my jsme si s Pavlem a s Rudákem jsme si sedli a myslím, že předvádíme dobrý výkony, padá nám to tam, což v sezóně se moc nedělo a doufám, že to tak bude pokračovat. No. Teď už nás čeká baráž, těší se? Určitě se těším. Těším se prostě na to, že máme to ve svých rukách. No. Nemůže to nikdo za nás odehrát a musíme pro to udělat všechno. Tvůj tip na výsledek Boleslavy? Já bych nechtěl typovat výsledek a věřím tomu, že tam vyhrajeme a to je jediné, co nás zajímá.